krásný den u speciálního, dalo by se říci, výukového videa, protože si dneska na mapě Venice Shenou zkusíme takovou ptákovinku, o kterou si mi už pár lidí stihlo psát, tedy o pohyb tramvaje pomocí zadního panelu, to znamená takový jako v podstatě couvání, ale bude to ukázka tedy tak, jak by to mělo být úplně správně. Takže stojíme uprostřed trojúhelníku, kde se otáčí tramvaje na Bůtalu. Tak a stojíme, snad máme. Takže dojedeme ten zbytečíček trasy. Aby to vycházet tady k tomu autu, protože jsme docela krátký. Tak, v okamžiku, když si to takhle zastavíme, tak je potřeba tento řadič jízdy dát do nuly. Tento řadič dát taky do nuly a vzít cykličku. Tak, jdeme dozadu. Tak, topení kašlem. Nasadíme klíčku. A myšičkou jsem se tady naučil dávat fahrt, tedy zapnuto. Máme si klíčku. A klasickou numerickou osmičkou nebo dvojkou bych dával směr, ale máme nějaký problém. A zapomněli jsme si odbrzdit, takže to byla ta moje chybča. Takže úplně správně bych si měl tuhle tu brzdu zastavit a přední brzdu uvolnit a pak teprve tuhle tu zase povolit. Pak už dám tady tu dvojku a můžu jet, ale nemám přehozíno, takže si ještě vyběhnem. Tak, na druhý pokus, osmička. Když se vám to nerozjede, tak můžou být jenom dvě možnosti problému. První z nich je ta, že to vám spadne jistič, takže je potřeba pomačknout M-ko. A nebo pak uděláte stejnou hloupou chybu jako já, že si necháte ruční brzdu vepředu zataženou. No a to je všechno. Jinak vidíte, že na couvání nám to tak nějak jako moc nejde. Takže zase myšičkou vypnu, sebru klíčku, klopím a zavřu. Utíkám dopředu. Vrátím si klíčku, dám si dopředu. A pokud je všechno v pořádku, jakože si musím udělat na výjibku. Jo, to je dobře. Tak bychom měli hnedky vystartovat na osmičku. Takže já to zopakuju. Zastavit. Schodit si klíčku do neutrálu. Dací. Tak. Teď bych si měl správně zatáhnout tu zadní brzdu a tuhle si to povolit. Utíkat dozadu. Odklopit si. Nasadit cykličku.
dát si dopředu teď právě odbrzdit tu ruční a můžete se jebat. Občas je potřeba najít to správné místo na kliknutí. Ale to už je opak otázkou cviku. Tak jo, definitivně vše, mějte se krásně. A zase někdy u nějakého dalšího videa na viděnou.